babička by se letos dožila 95 let. Narodila se 5. července 1921 v Šakvicích a tam taky prožila celý svůj život. Prababiččiny rodiče vlastnili hospodářství. Její oblíbenou vzpomínkou z dětství bylo předávání květiny Tomáši Garriku Masarykovi v Hustopečích. V průběhu války se i s rodiči schovávala ve sklepě, kde si později můj praděda založil vinný sklípek. A i přesto, že byl vyhlášený a vážený vinař, chodila prababička vzhledem k vzpomínkám na válku do sklepa nerada. Svého budoucího manžela znala odmala. Vzali se 12. dubna 1947 a měli spolu dvě děti. Pamatuji si, že na stole většinou stála váza sluční kvítin, které jí praděda celý život z lásky nosil. Žila celý svůj život ve svém rodném domě, kam jsem za ní každou neděli chodila na návštěvu. Když jsem přišla, mne prababička hladila po vlasech, oslovovala mne cibenko a měla pro mě připravenou sladkost. Často jsem si celé odpoledne hrávala na dvoře, kde byla spousta zvířat.
Myslím si, že jejich život neskončil smrtí a že ona bude v mých vzpomínkách žít dál.